Hello guys. Hello ty. Hello! Si bude vole. Do piče. Do rána. Búzlo fialová. A tvoja mamka vyjebaná. Mier. Mier. Veče chaty mě. Radšej jebať ježka, ako mať doma češka. Čekej. Kolo. Ладно. Check behind. Где? Hello team. S nami Ghost. Hello. Halo, halo, halo. Normálne Zdenko je tu s nami, hej. Do Čau, piče, Zdeno, nazdar, kámo, Zdeno. hej, čau. Nemáme od něho pokoj do piče, když hrajeme bez něho. Presne. To je hrozné niečo. Žebrák. Zase hub. Lebo si crouch jak bazerant. Ještě jeden, ještě jeden. A ještě jeden okno. Konektor. Jeden pravo by možno mohl být. Je čuzo, jak jsou. Palác. Defuje podle mě. Hraj si s ním. Ace! Kámo, jebe ti zrovna zás do čava, ktorý má armor, ty kokot, do piče. Dobre, Ondra, ide. Kde jsou, nevíte? Nevíme. Ty mrtvola, jo. Mrtvola tam. Mrtvola to kúka, nechaj ho. Ty kokot. Jasné, já to píknem a víc co čau to tady zrovna poví. Daj si jíst, Ondro. Timing dementné. Dobrý, Ondro. Mašina, pičo. Jo, zabitaj. No, сука, no, бля, no, no!
Ondro prostě pušoval. Ale já srandu si robíme, jak to budu. Co mi robí můj komp? Jaký Windows? No Windows. Já nepodporuji takové. Nepodporuješ Windows? Podporuješ Linux? Ne, co je lepší. Ale není náhodou Windows. lepší? No, Ale záleží. Záleží na co potřebuješ. Zoberte obidvou. Kámo. Koukej, to máš na... Na nic je to, je Tečko, čau. no. Na nic je to. Kokot. Strelí do stěny, dám ho hlavu. Zkusme rašnout banán. Nebo máme zkusit rašnout banán prostě. A se pesa to bude ticho. Já jsem zabil. To jebem, toto, naozaj do piče. Já si koupím toto teda do piče. Ty si tu víš kupovat oblečky? Lednička! Pojďme do ledničky všetci! Výborně, zamrazený. Kompletně zamrazený. Otevří, žebrák. A Zamrazený. ty do toho můžeš ukládat věci, hej? Ano, ty to můžeš ukládat tam, ne? Dobré. Hej. Dobré. Ne, pomoc. Jdeme znova ten Titan, alebo co? Dobré. Můžeme jít teda. Bora, bora. Jdeme do tému. To je dobré. Jak to počujem, jak to chrůmeš len. Já jsem rád, mám. Dobre. 6, to jebe ti? No tak to... Ondrej má 905, či 902. Proč? Je to pozná, tady si nějaká věc? Chlapci, ne, chlapci, je to po piči, máš tady free spiny. Hej, ty kok. Je to papič, máš tady free spiny. Kde jsou free spiny, kde jsou free spiny, kde jsou free spiny? Tu je. Ale počkej, my Let's go gambling! Let's go gambling! Gambling, gambling, is that all you ever say? That's all I hear anymore, I can't take it anymore! I hate